Roletic Original je masážní stroj, který dokáže tvarovat postavu, zpevnit problémové partie a odstranit nebo alespoň zmírnit problémy s celulitidou. K dosažení těch nejlepších výsledků doporučujeme dodržet tento plán masáže. Celková doba by pak měla být zhruba 50 až 60 minut. Dbejte na správný směr otáčení masážního bubnu a tomu přizpůsobte vaši pozici u stroje. Masážní buben musí vždy rotovat směrem od okrajových částí těla k srdci. Masírujeme pouze měkké tkáně. Nezapomeňte na vhodné oblečení, sepnuté vlasy a odložení všech šperků. Začínat bychom měli vždy chodidly. Jejich masáž příznivě ovlivňuje všechny orgány těla. Neměli bychom jich však provádět déle než 4 minuty. Z chodidel plynule přejdeme na lítka. Jejich masáž odstraňuje napětí a únavu svalů a lítka tvaruje. Masáž zadní strany stehen odbourává tukové polštáře a výrazně snižuje celulitidu. Zpevněním stehenních svalů pak výrazným způsobem formujeme postavu. V této pozici klademe zvláštní důraz na správné držení stroje. Tato masáž zpevňuje hýžďové svalstvo a odstraňuje celulitidu. Navíc dochází ke zvedání zadečku a jeho formování. Další masáž hýždí, tentokrát zaměřená na jejich boční strany. I zde dochází ke zpevnění svalstva a odstraňování celulitidy. Provádíme oboustranně a při masáži dbáme také na správné natáčení špiček chodidel a držení stroje. Masáž vnějších stran stehen odbourává tukové polštáře a snižuje celulitidu. Zpevněním stehenních svalů pak výrazným způsobem formujeme postavu. Provádíme oboustranně, nejdříve jednu nohu a pak druhou. Touto masáží zpevňujeme vnitřní strany stehen. Provádíme ve stoje a pevně se držíme madla. Nejdříve jednu nohu a pak druhou, nikdy ne obě současně. Masírujeme pouze tu nohu, u které se buben otáčí směrem nahoru, tedy k srdci. Můžeme využít madlo k zaklesnutí masírované nohy. Masáží přední strany stehen opět formujeme postavu a stehna zpevňujeme. Tuto pozici můžeme také spojit s masáží břicha. I zde klademe důraz na správné držení stroje.
Formujeme přední stranu stehen společně s břichem. To však vždy masírujeme maximálně do výše pupku. Při této pozici využijeme stoličku. Masáží břicha zpevňujeme břišní svalstvo uvolněné například po porodu nebo redukčních dietách. Pro lepší pohodlí použijeme klekátko. I zde břicho masírujeme vždy pouze do výše pupku a důraz klademe rovněž na rovná záda. Touto masáží odstraňujeme tukové polštáře v oblasti boků a nad pasem. Provádíme vždy oboustranně za použití stoličky. Pro lepší pohodlí si opřeme loket o madlo stroje. Masáž zad odstraňuje napětí a únavu zádových svalů. Provádíme opatrně tak, abychom v žádném případě nemasírovali páteř. Při masáži se pak můžeme lehce natáčet na strany. Touto masáží zpevňujeme uvolněnou kůži na rukou a ochablé svalstvo. Masírujeme nejdřív jednu ruku a pak druhou. Pozor na to, abychom se stroje nedotýkali ňadry. Pro lepší pohodlí můžeme využít klekátko. A to je vše. Pro dosažení těch nejlepších výsledků je i v případě masáže na stroji Roletiq důležitá pravidelnost, správná životospráva a dostatečný příjem tekutin. Přejeme vám mnoho úspěchů.